Jaké jsou vaše priority co vystínové ministryně pro lidská práva a rovné příležitosti? Tak jednou z hlavních priorit je zachovat ten samostatný rezort pro lidská práva, protože samozřejmě naše země je vyspělou zemí a na první pohled to vypadá, že tady lidská práva mají všichni stejná, ale není tomu tak. Je tady mnoho skupin obyvatelstva, které ta rovná lidská práva rozhodně nemají. A lze očekávat, že v současné době, kdy vlastně ty reformy nastupující koalice budou ještě více rozevírat ty sociální nůžky, takzvaně to znamená, že bude mnohem víc lidí, kteří budou padat pod hranici chudoby. A to jsou jedna z těch skupin, která ta lidská práva a jejich ochranu budou potřebovat ještě mnohem víc než dnes.